like that? Can you tančíš? Where's your wallet? Čekáme na valčík. Hi, Matt. Are my dance lessons starting to pay off? Moje hodiny stráší ovoce, co? Vivian, báječné, opravdu báječné. Úžasné. To je Vivian Pressmanová. Bydlí dole v bungalově. To jsou ženy, které tady tráví celé dlouhé týdny. Muži přijíždějí pouze na víkend. Jedou s jezdícem zahrát karty. A oni se tady hrají. Přijde pátek Mo? Ano, pátek. Je to těžký. Já vím. Kde je Penny? Všichni se po ní ptají. Co to je za otázku? Zřejmě jsi udělala pauzu. Nemůže to vydržet celou noc. Pojďme se projít.